zahrádku. Náš pan prezident oznámil, že tedy není jenom dokonalý v oblasti politiky a alkoholismu, ale také v oblasti zpěvu. Na D1 za volantem mostu, v střízlivé dnešní době to není dobré. Občas přemýšlím, co já tady vlastně dělám. To je nová cesta. Že bych třeba zrychlil? Na zácpu v Olympii.